Minulý víkend proběhl v našem městě již šestý ročník Balkánských dnů kultury. Pravidelní návštěvníci tohoto ojedinělého festivalu mohli obdivovat nejen hbité prsty tamburašů z Balkánského poloostrova, ale také tamburašů ze Sturenky. Letošním hostem byl soubor z chorvatského Zagrebu. Ten k nám přicestoval v pátek v podvečer. První zastávkou na území České republiky bylo Brno, kde byla na jejich přání naplánována prohlídka hradu Špilberku a katedrály svatého Petra. Krátce před 18. hodinou docestovali do Studénky, kde je čekal večer se studéneckými tamburašemi. Tentokrát ne ve společenském, ale ve sportovním oděvu. Nejen slunečné počasí, ale také chorvačtí tamburaši vylákali v sobotu dopoledne studeňáky na náměstí republiky. Právě pro ně připravil dirigent orchestru program, který se skládal především z českých písniček. Myšlenkou souboru je totiž propojit Chorvatsko a Česko prostřednictvím autorů a písní. Na slavnostním gala večeru pak oba orchestry předvedly divákům to nejlepší ze svého repertoáru. Program byl zpestřen orientálním tancem a kytaristou Adamem Malíkem. Moc se nám líbili. Bylo to také přátelské, družba taková nějaká, bych řekl. No, je to dobré. To se jim to povedlo, za to, co jako cvičili. Obdiv, opravdu, pěkné moc. Balkánské dny byly super, soubor jsme neznali, nevěděli jsme, kdo přijede, jací lidé to budou, ale jsou úžasní. Přátelští, rozumíme si, výslovnost není problém, takže fajn. Je tady báječně, cítíme se tady jako doma. Blahopřeji vám k vašemu orchestru Brač, měli byste být na něho hrdí. Většinou zakládali tamburašské soubory Chorvaté, ale u vás ho založil Čech. O to více buďte pyšní, že váš soubor už má tak dlouhou tradici, tedy 100 let. Na to je velikou obětnici. Bardzo mi się podobało. Pierwszy raz uczestniczyłam w takim festiwalu i pierwszy raz miałam możliwość poznania właśnie bałkańskiej kultury i powiem, że zrobiło to na mnie ogromne wrażenie i dostarczyło wielu takich niezapomnianych przeżyć i wzruszeń. Ja si myślę, że to był velmi wydarzony wieczór, určitě ta tradice naszej tamburašskej hudby a całego toho pojetí. Těch vzájemných koncertů, vystoupení je, já si myslím, velice dobrá, velice perspektivní a řekl bych, víte, my jsme ani moc všichni tady nepotřebovali žádného tlumočníka, ale myslím si, že všichni jsme té hudbě, a to byla naše, anebo chorvatská, určitě dobře rozuměli. V příštím roce se Balkánské dny kultury konat nebudou, a to z důvodu oslav stého výročí od založení tamburašů ve Studénce, a tak se máme na co těšit.